Pojďme na takové ty diskutabilní momenty ze zápasu. Nejprve ruka Kosty. V momentě, kdy vlastně na něj dotíral Libor Kozák, Kosta se opíral o ruku a evidentně tedy trefil ten balón. Radku, penalta nebyla odpískána, bylo to správné rozhodnutí? Ano, tady to je, v pravidlech je to úplně jasný. Pokud hráč je na zemi a opírá se o zem rukama a míč se zastaví o jeho ruku, byť i při hrávku od nějakého hráče, tak to ruka není. To je prostě černobílá věc. Když se opřete o hrací plochu a vstáváte a trefí vás míč do ruky, tak to ruka není. A i když by to byla třeba střela na bránu? Nebo zmaření šance? Pokud opravdu jste opřený, zvedáte se týma rukama a zastaví se vám, tak není ruka. Něco jiného je, když jste opřený a tou rukou jdete naproti tomu míči, nebo tam trošičku udělat nějaký pohyb, tak ano, tak to je ruka. Ale tohle to není ten případ a navíc ještě to bylo zády k míči. To ještě. To je. Ale i kdyby nebylo zády. Ale je dobře, že to tady takhle říkáš, protože to 90% fanoušků prostě neví. A navíc udělal pohyb jako zároveň, ne, tou rukou. On už si to pustíme, otáčel, jako. Dobře, ale dávali za sebe, nevidí jo. Za sebe, opírá se, chce se opřít vozem, není to, tohle to ruka není, to je v pořádku. No stát se to u nás v Bohunicích, v krajském přeboru, tak ten rozhodčí neodjede, to ti říkám jako úplně. Protože bychom ho zežrali, ale jestli to takhle je jasně daný v pravidlech, jakože to ty fandové neví, jo, což jako logicky neví ani hráči, to je normální, to je v pořádku, že to neví, tak jako ty pravidla, i když si tady někdo může říkat, že jak to, že to neznají, no tak prostě se to zaprvé furt točí a mění. Tady bych taky byl naštvaný, že ta penalta není. Jo. Hlavně jedna věc jsou pravidla, druhá věc je výklad a ten se neustále mění, ale když to zobecním, je to, řekněme, nejpalčivější problém současného fotbalu, že třeba pravidlo o ruce je takový jako široký, že se dá vysvětlit na obě strany. Ne v tomhle případě, to říká, že tam je to jasný, je to ale jasný. Obecně. No, těch pravidel je hodně, že jo, jak posuzovat ruku. Právě tohleto, že jo, to jsem taky jako třeba hrál jsem fotbal 20 let od malinka, tohleto jsem taky pravidlo jakoby neznal, že hráč je na zemi a je opřený a ten balón se zastaví, tak to ruka není. Taky nevíme všechno, asi nejsem jediný, kdo to neví všechno, že jo. Prostě o to tam jsou ty rozhodčí a myslím, že to posoudili správně, citem pro hru. Jo. Myslím, že tohleto já bych taky jako ruku nepískal. Tak Petr ten radši tu penaltu tam viděl. Já jsem pro penalty. Já bych pískal všechny ruce. Mně třeba největší překvapení je, že když centru a on jde proti mně a kopnu mu to do ruky, je ve vápně, že to není penalta. Jo? To jsme řešili, Slovácko centrovalo, Sparta šla proti, teď nevím přesně, kdo z hráčů. A bylo mně jasně řečeno, že to není penalta. Za mě to je 100% penalta, protože ten balon míří přece do 16. Takže jenom někdy ty výklady nejsou takový. Možná by pomohlo, kdyby ty rozhodčí o poločase, třeba po zápase, se k tomu nějak uměli vyjádřit. Protože my to fakt nevíme a je to někdy pro mě překvapení, ale všichni chceme svůj prospěch. Všichni. Každý ten tým, každý ten útočník, každý ten daný moment chceš svůj prospěch. Jo? Takže se nedivím ani, že pak jsou ty kluci naštvaní, že, a to budeme dneska ještě řešit horší videa nebo horší věci. Takže jsou naštvaní, no, že bych byl naštvaný taky. Takže penalta ne, ty říkáš ano, ano. Láďa ne. Ne, Martin? Pro mě ne. Taky ne? 100% ano. Jsme tady 3-2 to máme. No. Tak to má být. No, tak zase to není úplně jasný. Není, ale je to tady ta věc je jasná v pravidlech, ale fanoušky chápu. Jasně. Mě by zajímalo v momentě, kdy třeba se hráči teda jakoby lehnou do zdi a budou dělat, že klikou, to znamená, jako, že jsou takhle jako položený na zem, tak zasáhne to do ruky, tak to není ruka. No tak lehnou do zdi a si myslím, že ve zdi stojí. A budou dělat jako, že stávají. Pokud bude na zemi a bude vstávat... Třeba uklouzené a vstává. Takže tak přímo, když bude hráč kopat, mi bude udělat, že stávají a trefí to do ruky. Tak to není ruka, když je opřený hrací plochu.